průměru 10 korun za den. Tolik zaplatí za jízdu pražskou MHD lidé, kteří si koupí roční kupon. Ten je od roku 2015 zlevněný na 3 650 korun a zájem o něj neustále roste. Dopravní podnik za loňský rok eviduje rekordní počet koupených ročních kuponů, a to přes 311 tisíc. Vysvětlujeme si to cenou ročního kuponu. Zlevnění ročního kuponu prosadila současná pražská koalice se záměrem motivovat lidi, aby více využívali MHD. Kupujete si roční kupon? Ano, je to snazší a nemusím hlídat si jízdný, že mám zaplacený. No já jsem jezdila na lístky, ale to vyjde hrozně draho na ty lístky, tak jsem si koupila kupon měsíční. No. Jo, kupuju, tak je to příjemný, jenom si to jednou za rok nabít a pak se nestarat celý rok. No, kvůli úspoře peněz a kvůli tomu, že je to lepší mobilní. Nemusím to každý měsíc hlídat. Kromě ceny má na rekordní počet prodaných ročních kuponů vliv také nová kampaň, která motivuje černé pasažéry, aby se z nich stali platící cestující. Kampaň Nejedeš na černo zahrnuje i takzvané opatření pokuta za půlku, což znamená, že si černí pasažéři do 5 pracovních dnů mohou zakoupit roční kupon a i pokuta se jim sníží z 800 korun na 400 korun. A už brzy si lidé budou moci dobít roční kupon i na platební kartu. Projekt takzvané virtuální lítačky chce pražský magistrát spustit letos v létě. Je to vlastně systém, který zasáhne nejenom Prahu, ale i Středočeský kraj, takže cestujícím se rozšíří platební možnosti, respektive kanály, na kterých budou moci mít nahrány časové kupony. Od novinky si vedení města slibuje konec front u přepážek a validátorů ve stanicích metra kvůli koupi nebo ověření nového kuponu na lítačku. Natálie Forsterová, televize Praha.